máme dál, máme tu posádku, předpokládám, z Polska, je to tak? Je to přesně tak a zase pro změnu je to Škodovka. Zase tady Škoda Fabia R5, no a posádka, která je z Polska, ale která třeba na Slovensku je skoro jako doma, protože jsou to Gregor Grzyb a Jakub Robel. No a jsou to samozřejmě několikanásobní mistři Slovenska a také Krzysztof Grzyb je mistr Polska ve dvou pukách, takže žádné oznámátko. Jak se těšil na letošní Baronku, protože tady je vždycky atmosféra perfektní, spousta diváků z České republiky, Duželky Bicov z Polsky. No, je to úžasné, velmi úžasné. Já myslím, že máme možnost jezdit moc rally různakých v různých miastach, v různých štatách, ale Baronka jest len jedna. Hej, tutaj tyle diváků, takiej atmosféry, to myslím, že nigdzie nie zażyjesz. A tento rok jeszcze tyle posadek velmi dobrych, takiej konkurencji, myslím, że taki. Także będzie to velmi pekny preciek, velmi zajímavý. Škodovka z posádką, która tady bude opravdu doma. Vondráček, první místo předseda poslanecké sněmovny České republiky, on star. Ale pro toho, kdo bude to bude hodně, hodně na přílení.
Fuck.